Protože tam dalšího let's play, tenhle to let's play na Euro Truck Simulator 2. V minulém díle ani nevím, kam jsme jeli, protože to sakra dlouho. Ok, nabídka zakázek, já jsem se zdivil. Proč jsme v Praze, kámo? Minule jsme podle mě jeli tady do Kordoby, nebo možná do Madridu zpátky. Proč jsme kurva v Praze? Puerto Lano, tam bychom mohli jet, ale... Nejdřív se přemístíme do garáže, protože máme svůj vlastní garáž. Toulouse. Máme garáž v Toulouse, 48 tisíc, máme milion, takže to je v pohodě. No máme milion, máme půjčený milion vlastně, pokud si dobře pamatuju. Takže uděláme jednu zakázečku kratoučkou a bude konec, bude po tomhle středečním let's play opět. Tak, jsme v Toulouse. Tak jo, uděláme si, podíváme se na, konvoje, kamo. Nemůže se připojit ke konvoji s nejsovými modifikacemi. To je to opět jiný, kamo. Rychlý cestování, Hodně hustý. Tak v Toulouse máme něco do Španělska. Máme čoč, nemáme. To je jedno. To je do Montpellier, to je tady někde. Masivní součástka, část kotle do Montpellier taky. Do Rennes, to je kde do prdele? OK, tak to ne kámo, to ne. Vememe si tu masivní součástku, protože to je za 400 táců. To se nám krásně akorát splatí možná. Možná část kotla jsem... Dobře, tak jo. Jsme na volný noze sice, ale... To nám brzy skončí, protože... Já doufám, že máme dost silný tahač na to. Na ty masivní součástky a tohleto. Já jako jinak jako jasně nikam nepojedu. Podle mě moc silný tahač na to nemáme, ale... To je jedno. Tak. Máme zelenou, tak nevím proč pomalu. Dobrý, tohleto mi zůstalo v ovládání. Super. Super, ty ovládání mi zůstalo, takže najedeme tady do této firmy a vyzvedneme si těžký náklad. Zjistím, že nemám moc silný tahač a jsem v prdeli, jo. Tak, rozměr, super, nabídka, bum, ty nebo by se mohli víc traktor, nebo tenhle ten, nevím co to je, buldozer. Ale vememe si tu masivní součástku, nemáme moc jako... Silný ten tahač na těžký náklad, ale to nevadí, zkusíme to. Může se to nějak přeskočit? Výborně může, takže nejdřív zadní, potom přední a pak já. Super. OK, tak jo, jedem. Hele, jako rozjíždí se to, rozjede se to, ale je to kurva pomalý. Tohle to vypadá jak nějaká automobilka spíš nebo něco. Je to sakra pomalý tohleto. Doufám, že se tady vyhnu všemu. Tady týpek něco počítá. Nice, vyhnul jsem se všemu, nice, kamo. Jako podle mě to ale dojedeme. Podle mě to dojedeme s tuhle zakázku, ale... Jako jsme moc široký, no. Pravda, pravděpodobně máme povolený jízdy na červenou, takže... My jsme to vůbec stíhali. OK, hele, zatím jako to jede docela. Právě jsme vyjeli z Toulouse, takže jako pohoda. Já se ještě uhnu do druhého zrcátka, jak jsme na tom tam. Já nemám bodat v tom kamionu, tyjo. Zlatá Fabie. Jako jestli tam bude větší kopec ještě, tak to potěž pánbu, protože my jedeme... protože máme skurvený motor, máme skurvený tahač. A jede to prostě pomaličku. Poškození návěsu 1%. Pozor, co váš do doprovodného vozidla za tebou, nepovídej, vážně. Nemá za mnou najíždět tak blízko, frajer. Dobrý, ale jedem. Pustíme si majáčky a jedem, kámo. On je puštěný, ne? Jo, blikaj. Já jsem si nějak neuvědomil, že mám zničený tahač úplně, takže... Že to je taky problém. Ale dobrý, jedeme směrem na Paříž, nevím proč. Nevím proč, když tam teďkon udělali 30. Tyhle ty nájezdy mě vždycky srali. A to tak, že hodně mě srali. Měna jízdního pruhu se blíží, kamo, napoj se ty přední. Nebudu. A to je až sem? Jo. Mhm. Montpellier, jasně. To bysme jinak jeli na Paříž. Měneme ale do Montpellier. Oj. Hochu. Zase nepředváděj. Já vím, čím je ten pomoc, akorá. Podle mě ho mám puštěný, podle mě C-čkem, ale... Okay, tak trošku zrychlíme na těch 60, ne? Jsme tam byli trošku dřív a... No trošku... O těch pár minut dřív.
Za jak dlouho tam budeme teď konc? 3 hodiny 30 minut. OK, dobře. Je to vlastně těžký náklad, takže... nemám s tím sebe menší problém. Dobře, ale mě to ten táhač víc nevytáhne, kámo. Já víc nejedu prostě. Mně to víc nejede. Mně to víc jak to pare nejede prostě. Já nevím proč. Ale dobrý, tě, už to zrychluje, už jedeme 60. Sválně, napište mi do komentářů, potkali jste nikdy v životě takhle nadměrný náklad. Proč brzdí? Ježišmarja, já jsem si kvůli němu vypnul tempomat. On tam nemá co dělat ten osobák před náma. Hej, halo! Dobrý interiér. Jo. Pozor, pozor. Fakt dobrý interiér. Hodíme si na 60 tempomat a jedeme. Pokračujeme dál v cestě. Že mi nevypadne motor. Jako budeme tam za... tři až čtvrt hodiny, takže... A dostaneme za to půl míče, takže to je jako dobrý, to je v pohodě úplně. To je cajk, ale spíš je tam problém ten, že já mám prostě skurvený tahač a jedeme do Montpellier, vole. OK, dobře, hranice, clo, takže my tady budeme muset jet trošku jinudy. OK, dobře, tě, snad se nezaseknem. Kluci, máte to vyměřený? Já jsem se tu zasekl za něco. Já nevím za co. A už vím. To potřebuji natočit trošku víc ještě sem, na tuhle stranu. Abych to... Tak, teď on to stočím zpátky. Tamhle veze ten traktor, co jsme taky mohli vést. Pásový traktor veze. Tak si taky zatroubíme. Jo, ono to stojí kvůli mě, aha, všechno. Kámo, to jsou prostě milimetry, tohleto. Mezi tím obrubníkem a tou krabicí je to fakt milimetr. Můžeme jet? Nemáte si vybírat cestu, kudy jedu já? Jednoduchý. Jednoduchý jako facka. Uvidíme, no. Uvidíme, jak dlouho tam budeme. Měli bychom tam být za 3 hodiny, co nejdříve zajdu opravný, super. Já doufám, že to nebudu potřebovat, tu opravnu. Dobře, kámo. Jako ten nadměr, mně to přijde jako super zakázky, ale je to zdlouhavý jako kráva. Je to hodně zdlouhavý. Jinak teďkom vlastně, ono už to vyšlo v září, ale pro mě to bude teďkonc, tak vyjde 7. září, nebo vyšlo, Wyoming. Takže na ten se asi můžete těšit příští týden. Jakože je říjen a v září vyšlo jenom jedno video z Mafie, takže... Prostě nebyl čas, ztrácet čas. Moment. 64, to je moc. Ještě přibrzdit. 62, 61, 60, super. Jedeme směrem Montpellier, za chvilku bychom tam měli být. Snad teda, doufejme. Tam budeme za ty 2 hodinky? Co to je? To jsou kamery? Jo. Myslím, že jsou to ovce a oni to jsou šutry. Okay, kámo, tohle to bylo... Vlastně ona bude ještě jedna, ta mítná brána, takže tou taky budeme projíždět, což je zajímavý. No zajímavý, ono je to takový debilní. 5456 km máme na to s tímhle tím táčem, což je jako pěkný. Jako mohli bychom mít povolenou vyšší rychlost teda. To bychom mohli mít povolený, ale ten nějaký zámek nebo hrad nebo... Zřejmě se blížíme k Montpellier, ale že tam je něco zajímavý. Mohli bychom mít vyšší povolenou rychlost. Jako... Tak by to mohlo, možná by to mohlo jít, možná by to šlo. Jako měli bychom tam být v kolik? Ve 3. No, mě selhal motor! Surva už, ty vole. Měli bychom tam být ve 3. Ty vole, to je něco dobrý parkoviště, jako. Měli bychom tam být ve 3 hodiny, takže já si budu muset stáhnout trošku jiný zobrazení té mapy, protože když mám mapu v tom táči, tak ji nepotřebuji mít dvakrát puštěnou jako kretén. OK. Nevadí. Co to je za hovado tamhle to, ty vole. Ten autobus hold neprojede, no. Bo já ho zkusím pustit. Ale myslím si, že jako moc daleko se nedostane, jo. Já ten autobus zkusím pustit, jak tam je. Tamhle za náma.
Tam je autobus, co mít zrcátko. No, musel jsem vyjet úplně, tak abych ho pustil, takže... To je debilní, to je prostě kokotina. Nejvyššího kalibru. Motor selhal, super. Ještě 2 hodiny pojedeme. Bezvadný. Marseille, Montpellier, Barcelona. OK, dobře. Tak jo. Budeme přejít teda do jiného pruhu, nebo nebudeme, ty vole? Nebo tady budeme jako čekat jako kokoti v tomhle pruhu. Jední pruhu se blíží, super. A jak tam mám vidět jako dozadu, jestli už přejel nebo nepřejel. Já bych mohl zpomalit trošku. Kamo, neříkej mi, že ho tam nikdo nechce pustit, ty vole. Počkej, kde mám to druhý doprovodný vozidlo? Mně se regulárně ztratilo druhý doprovodný vozidlo. Kde je týpek, ty vole? Jo, on je tady. Aha, nestratilo se mi. On tam totiž bylo auto, proto nemohl přejet tady ten. OK, dobře. Tak jo, on tam byl ten skurvený autobus, nebo co to bylo, kamion. Proto já jsem nemohl přejet, proto ten přede mnou nemohl přejet do toho vedlejšího pruhu a já jsem nemohl přejet díky němu, takže... Proto takhle, vole. Proto to bylo takhle. Ne, vole, já tyhle ty zatáčky nemám rád, jsou prudký a člověk do nich blbě vidí. Má blbej vodat, ještě jak má ten široký ten, tak má blbej vodat. Ach jo. Dobře, tak za hodinu a půl budeme v Montpellier. Kvůli mě to nasralo, protože jsme teď ztratili hodně času tím, jak jsme tam čekali na něj, takže... Nebo tím, jak jsme čekali na to, až ten kokot projede. Tak já si hodím tempomat, 62, zpomalíme trošku, 61, no tak to bylo zbytečný. Ještě vlastně, my jsme vlastně nebyli v Anglii ještě, takže my jsme měli prozkoumat celý Španělsko, i když teď to bude horko těžko, prozkoumat Španělsko, ale bude to určitě, věřím, že to bude. Kamo, jako věř, že budeme přejíždět do jiného pruhu. Co říkám, vole? Přejdíme do jiného pruhu, kámo. A ten osobák prostě neuhne. Ne, on tam musí věc, kreten. Piču zasranej, ty vole, on tam fakt musí věc. Tyhle lidi miluju. Prostě on tam má pruh volný a nepřejede si tam. Hovado. Kdyby zemlilo, co vezeme, jestli vezeme třeba chobotnici z Noc muzeu dvojky. A trojice to bylo, dvojice. Máme doprovodný vozidla za sebou, takže před sebou i za sebou, takže nestratilo se nám nikam doprovodní vozidlo, což je dobrý. Což je jako krásný, to je nějaká dálnice nebo něco. Vypadá to tak, vypadá to jako dálnice. Ok, tam, kolik to žere? 49 litrů na 100, ty, aktuálně. No to je průměrná? Já nevím. Jo, 49 litrů na 100 je průměrná, ty. OK, dobře, 49 litrů na 100 průměrná. Změna jízdního pruhu, děláš si prdelů zase. Člověk se tam musí pomaličku zařadit, aby byl v pohodě. Tak, zapneme si opět tempomat, doufám, že mi nevypadne opět motor. 61, to je moc. Hej, zpomal tou vahou. Ty tě jdeš furt stejně rychle. 60, no jasně. Nevypni motor, zpomal! Jsem ti říkal, kurva. Kámo, já to rýčkytnu. Motor selhal. Kolikrát mi ještě selže během tohodle dílu motor? To by mě zajímalo. OK, co jsem říkal, je to jako, tohle bude hodně natěsno opět. Tohle bude hodně natěsno. Proto si zpomalím ještě trošku víc. A najedu si tam o hodně víc než předtím. Kde jsem se seknul? Vo lampu. Já vím, že není, co mám. Ticho buď.
A já si jinak nevytočím, kámo. Chápeš? Já si jinak nevytočím. Já vím, že do něj couvám, nemusíš mi to připomínat. OK, kámo. No? Ty vole, kámo, to je fakt těsný, to jsou prostě milimetry od té krabice. OK, ale projeli jsme to. Ještě teď se nezaseknout na druhé straně nikde. Nazdar! Hele, jako jedeme. Jo, sice jako s hnojem, ale jedeme. Hele, Michelin! OK, projedeme to trošku rychleji už. Aby mohli tyhle ty jet. Ty, tady je Michelin, kámo. Nice. Nevím, jestli to je modem, nebo normálně ho tam přidali. Ale je tu Michelin prostě. To je prostě Michelinka. OK, jedeme. Prostě máme Michelin a jedeme, vole. Jsem ani nevěděl, že jsem přidali Michelin. Popravdě řečeno, máme tam být za 42 minut. A už mám půlhodinový záznam. Dobrý, ne? Bude zase stříhání tři prdele. OK, dobře, tak najdeme si trošku víc doprostřed pruhu, aby jsme byli v pohodě. Marseille, Lyon a Montpellier, my je teda odbočujeme, nebo ne? Počkej, neměli bychom odbočovat, mám pocit, ne? Jo, my budeme odbočovat až tam u toho posledního. Oh shit, kámo, airpost. Do prdele. Až u toho dalšího budeme odbočovat, takže to je docela v pohodě, jako jo. Ten jsou francouzský fízlové. Karabiniéry. Myslím, že karabiniéry. Ne, karabiniéry jsou italsky, ale... Nebo francouzsky. Já nevím, já teď nevím. Já si teďka nejsem jistý, jestli francouzsky nebo italsky. Když tak mi to napište do komentářů, kdo víte. Nebo kdo to vygooglíte prostě, nebo možná, že to vygooglím já, je rychlejc, ale nechám to na vás. Prostě karabiniéry, italsky nebo francouzsky. Podle mě je to prostě francouzsky, ale... To zní tak po francouzsky. Kamo, proč brzdí to doprovodné vozidlo? Proč brzdí to doprovodné vozidlo? Já vám chci zpomalit totiž, aha. Že já jedu jak hovado rychle, že? A vím, že tady budeme sjíždět, takže to je dobrý. Že jako uvidíme, kam se potom dostaneme v dalším díle, v další zakázce. Jo, my jedeme do kopce, ale dobrý, náš tady to zvládnu, tuto zakázku. Zatím teda nemůžu jako to, protože ještě tam nejsme, ale... Zatím to zvládá, tuto zakázku. Tohle to bych mohl trošku poupravit. Ale říkám, zatím to zvládáme, tuto zakázku, takže pohodička. Tak jo, tady teda zabočíme takto. A jedeme furt rovně, měli bychom tam být za 4 minuty bychom tam měli být. Na to, že když jsem se koukal poslední, jak tam bylo 42 minut. Ale OK, jedeme asi rychle, jedeme asi v pohodě, ve vklídku. To letadlo tam, oh shit. Jako pěkný lesíky, nemusel mi, opravdu mi nemusel spadnout motor, ale je to jedno. Ježiš, až pojedu tady odsaď, to bude psycho, ty vole. To bude psychárna. Oh shit. Airpost service. Yes, jsme tady. Dojeli jsme to s mým táčem, který vůbec není způsobený na to tá těžký náklady. Tak, co teď? Já doufám, že tohle to vytočím, ty, protože jako... No, jsem prdeli. Tohle nevytočím. Poškození návěsu 3%, WTF, vždyť se nic nestalo. Zobrazíš pracovní nabídku, ale já nechci. Jo, aha, já jdu tamhle. OK, dobře. Ahoj, televize, budu v televizi, budu slavný, kámo. OK, to je letiště, kámo, teď tady hlenc je voda, ne? Jako ono může jít ještě tady to letiště, jo, ale tady už je voda. Tak jo, zaparkujeme náš nadměrný náklad. A máme to, super. Jde mi kam točníci, 11 hodin jsme to jeli.
Dostali jsme to 420 tisíc a 903 XPček. OK lidi, já jsem rozloučený, pokud se na tenhle spěli, byli palce na tenhle spěli, tak dole, pojďme to jenom magli, červidlačko, snad přijďte moji tvorbu, moji hodnáčení, vedle to je zvoneček, ten seškrtně, ať nepřijďte příští týden u nějaký nový video, nezapomeňte tohleto video sdílet a já se nezvěřuji do dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda na viděnou příští středu ve 14 hodin. To už nejde.